O fone que eu comprei por 190 dólares e eu já... Přemýšlej, jak teda můžeme to nechat být, jo? Ať si každý myslí, co chce, oni mají svoji zodpovědnost a nějaký elaborát vodní páku, ale zase, když už to já od tebe mám, tak bych je aspoň měl s tím tvým stanoviskem seznámit a dát to nějaký dispozici.
tleskni.